běžte, Natálko, teď, jo, dobrý, šikulka. Takže tam pusinku. To je pěkný. Morning, skoro. Oh, kde to seš? Bolelo, no jo, to vždycky bolí, já už jsem taky jednou spadla. No, před chvilkou, to už je tak půl hodinka. Já jsem spadla, to jsi nevšimla. No. Ne, no vidíš, já to jsem držela v ruce ještě mobil. Takže jsem měla co dělat, abych si ho nerozbila. To je dobrý. Tak mu to taky udělej, Natálko, pojď. Udělej mu to. Tuš, jo, to je ono. Jo, go! Dobrý! Kam ty to plaveš? Opatrně! Řekni, brácho, teda ty zlobíš. Jak? No normálně. Hele, žabička. Natálko, dobrý. Ještě můžeš? Můžu. Ještě můžeš? Tak jeď. Vemím ho. Ty budeš jako na zemi hrát, jo? Co? Jedem, vem to tátovi. Pěkný, skoro. Jo, Natálko, jeď, honem. Sama, jeď, adejo. Jo, ještě. Teda, dobrý, šikulka. Mami, dobrý. Natálko, co tam děláš na té zemi? Tak honem. Kolik máte? 10. Hele, jo, dali vám gól. Co to děláš? No, aby nám nedávali, oni mají taky malou. Takhle malou nemůžete mít bránu. Tak jedem. Jeď. Natálka odstavila tečka. A ty jako do brány jedeš? Máme 11. Už 11, jo? Ano. A jeďte. Skoro, Natálko. Už máte skoro u brány. Jeď, Natálko, jeď. Bojuj. Jo, gol. Dobrý. Jeď. To je ono, ještě. Teď jsem skoro spadla. Jedem. Natálko, honem, vem to olíčkovi. No, musíš se snažit. Honem. Pojď. Skoro. Dobrý. To bylo ono. A tohle to taky bylo ono. Go! Oh,
Natálko, ukážeš nám pusinku? Ne. Ne? Jedem. Hele, do mě nemusíš jako s tou hokejkou. Jo, ty taky, kde máš ten puk? A, skoro. Jo, vezmu. Kde jsi ho nechala? Chci říct sebou puk? Jo, go! A Olíček se přidává? Jo, Olíček se přidává. Tak pojďte. Nemohla zastavit. Potřebujeme napít. Musíš pořádně sedět. Pojda. A jdem. Já to děláš. Pojďme, pojedeme.
Natálko. Natálko, rozluč se. Natálko, řekni čau, čau. Čau, čau, čau. Čau.